Máme za sebou naprosto brutální Fight Week a jubilejní turnaj Octagon 50. Korunovali jsme dva nové šampiony a v Ostravě zažili spoustu skvělých momentů. Tak se na ně pojďme podívat. Začínají Octagon News. Kde jinde to vlastně mělo vyjít na tu kulatou padesátku, než právě v Ostravě? Ostravo, Ostravo, Ostravo. Místní Ostravar Arena zase ukázala to nejlepší publikum. No schválně si to poslechněte. Pravej jak! A chytil další! Kejta, závěr z pekla, tak to bude tam nečekali. Společně s Janem Širokým. Známe dva nové šampiony. Oběma ty pásy fakt slušej, ale pojďme pěkně po pořádku. Nejprve si takhle dominantně poradil s Ivanem Buchingrem Ronny Paradiser. Ronny se trefil, Ivan je otřesený. Těžká dvojka, další tvrdý úder. Tohle bude rychlý konec. Ivan padá. Ronny to může ukončit teď a tady. Ronny se do ničeho nehnal, postupně bodoval Buchingra, několikrát ho posadil na zem a soustavně pracoval na damage. Po třetím kole, kdy už by se mnohým mohlo zdát, že se Ivan, jak bývá zvykem, konečně začal rozjíždět, ale přišel tenhle moment. Na hraně, Zdraví je jenom jedno, kámo, musíme to ukončit, říkal svému kamarádovi a tréninkovému parťákovi Ivanovi Attila Vek. Buky Horet vypadal šíleně a tak se Modrý roh rozhodl v zápase nepokračovat. Ronny tak došel ke své sladké pomstě a po dvou neúspěšných titulových šancích konečně přišla výhra a odměna v podobě titulového pásu. Ronny nejenže překvapil vítězstvím, ale i svojí řečí, kde vzdal hold legendě Bukymu. Takže jsem velmi šťastný, že můžeme získat první pás proti Buchingerovi, který je v mém srdci velký šampion a chci mu poděkovat, že spravil pro tu scénu. Děkujem. Tohle je náš nový šampion lehké váhy, Ronald Paradiser. No a následoval hlavní zápas. Mnozí spekulovali o tom, jak se na Kejtovi může podepsat zranění nohy z léta, nebo jestli bude Samsonidze schopný Black Panthera dostat na zem a tam se třeba dopracovat k nějaké té submisi. Predátor Kejta ale utnul všechny obavy a hned na začátku druhého kola se, no, však se podívejte sami. Konec. Jeden přesný úder stačil. Lozen Kejta je šampion perové váhy. Kejta zdemoloval dalšího soupeře, rozjásal ostravské publikum. A my už teď jenom budeme čekat, co se s ním bude dít dál. Jestli to bude odveta s Ronnym, obhajoba nového pásu nebo účast v celoročním projektu Tip Sport Game Changer. Kejta ale ukázal, že nemyslí jenom na sebe. Po první fázi oslav s pásem se zastavil za Nickem Samsonidzem u doktora, aby zkontroloval, jestli je v pořádku. No a my přejeme Samsonidzemu, ať je co nejdřív OK, protože tak velkýho sympaťáka chceme samozřejmě opět vidět zápasit. Oba noví šampioni se potkali na tiskovce, Ronny získal bonus za výkon večera, což se ale Kejtovi samozřejmě nelíbilo. You deserve the bonus? No jasně, já si cítím. You really deserve? Ano, yes. A tak to vypadá, že tihle dva by se spolu v příštím roce měli potkat v kleci a vyříkat si to, jak se říká, po staru. Co vy na to? Líbil by se vám takovej zápas a měl by vůbec Ronny šanci Kejtu porazit? Podělte se s námi v komentáři. Pro výhru si v sobotu došel i navrátilec Matěj Peňáz. Po roční pauze se v kleci nezdržoval zbytečně dlouho a také Ole Magnora dokázal rozměnit takzvaně na drobné tímhle úderem. No a radoval se i Rafael Xavier, který ukončil veterána Dana Vinnyho a pak si skočil pro Carlose. Co mu asi tak říkal? Tohle prý Xavier řekl podle jeho trenéra. A co na to Terminátor? MMA ale nepatří jen sladké výhry. Na druhé straně vždycky stojí i ten poražený. Tři čeští oblíbenci na své vítězství naopak bohužel nedosáhli. Matěj Kuzník, Honza Široký i Vlado Lengál tahali ve svých zápasech za slabší konec a všichni tři schodně prohráli na body. Jsme si ale jistí, že celou tuhle trojici srdcařů uvidíme zase brzy zpátky v kleci a na vítězné vlně.
Pojďme se ještě vrátit do pátečního dne na tiskovku Octagon Time, kde jsme odhalili spoustu novinek. Co třeba otevřené bodování, kdy se po každém kole zveřejní výsledky bodových rozhodčí, jak pro diváky, tak pro bojovníky. Mnoho odborníků i fanoušků je proti a mnoho je zase pro. Jak to máte vy? Tak mně by se to určitě tenkrát hodilo, otevřené bodování, kdybych to viděl. Neříkám, že by to mohlo být jinak, ale otevřené bodování je skvělá věc. Na tiskovce byl přítomen i Jonas Magard, bývalý šampion bantamu. A to je záruka dlouhotrvajícího treštolku, který někomu nemusí sedět, ale ostatní zase náramně baví. Tentokrát zdá se Magard konečně našel rovnocennýho parťáka do debaty, který byl schopný vysílat pichlavé poznámky ve stejné kadenci a se stejným zapálením. Jeho jméno Jack Cartwright. Yeah, you're a laying prey merchant who calls yourself a fucking shark. You're a grown man. Grow the fuck up. But you can't get up when you're getting taken down. You start You won't jiu-jitsu. Take me down, son. You know what? I've been wrestling since I was eight years old. You will not take me down. Listen. I will smash that fucking crimson chin. This is... A zajímavé to bylo I pak v zákulisí. Just told you what. Yeah, you I will fucking smack you up. That's you what I'll do. It. You have a chance. Smack you're it. The only one to get to smack it. You. Jonas. Huh? All you've got is he looks like this, he looks like that. A také při rozhovoru tváří v tvář, který s oběma borci přímo v Ostravě natáčel Luke Barnett. Další novinkou je pokračování projektu Tipsport Game Changer, který v letošním roce zasáhl celý svět MMA a Octagonu do jisté míry pomohl I k nominacím v MMA Oscarech. Zraky veřejnosti bojových sportů se tak budou upínat směrem k Octagonu I v příštím roce. Po veltrové váze dostanou příležitost I borci z lehké. A tady je prvních 12 oznámených jmen. Už takhle to vypadá fantasticky nabitě. Teď zbývá zaplnit 16 členů pyramidu a také dva rezervní zápasy. Brutální evropská konkurence, nová jména zkušených bojovníků z zahraničních organizací a spousta atraktivních momentů. To vše ve spolupráci s generálním partnerem Octagonu Tipsportem o celkovou výhru 300 000 eur pro vítěze. Paráda. Celkem si pak bojovníci odnesou 1 milion euro, což je prostě masakr. A pozor, společně s Tipsportem chystáme velkou hru, díky které si vy, fanoušci Tipsport Game Changeru, budete moci šáhnout na opravdu velké peníze. Ve hře bude 1 000 000 euro. Nádhera. I když je oznámený Tipsport Game Changer pro příští rok, letošní finále nás teprve čeká. Dva dny před Silvestrem se v O2 aréně utká o tuhle nablízkanou trofej Bojan Veličkovič a Andreas Michailidis. Kde je váš favorit? Kdo si nakonec odnese domů 300 000 eur? O2 Arena nabídne I titulovou bitvu ve střední váze, kdy šampiona Patrika Kinsla vyzve odhodlaný Vlasto Čepo. A taky rozřešení několikaleté rivality mezi Pirátem Krištofičem a Carlosem Vémolou. Kdo se bude na konci roku radovat z výher? Blíží se Vánoce, hádám, že ještě hodně z vás bude honit dárky na poslední chvíli, tak co třeba novinka na našem e-shopu v podobě boxerských rukavic. První a jediné brandové boxerské rukavice, které jsou v prodeji teprve od pondělí a je jich jen několik desítek kusů. To je rozhodně něco, co byste neměli promeškat. Vhodný dárek pro každého, co trénuje. I když nová Octagon hraje zatím stále v předprodej a odesílat ji budeme až po novém roce, pokud si objednáte do Vánoc, získáte voucher, skrze který jste automaticky zařazeni do soutěže s atraktivními cenami. Co třeba? Třeba pay-per-view předplatné na celý rok 2024, Champ Camp pro dvě osoby, vstupenky na všechny turnaje příštího roku nebo osobní doručení hry až k vám domů od Davida Kozmy. Kdo by to nechtěl, že jo? Tak šup na e-shop, ať vám to neuteče. Proměň svůj obývák na Cirkus Octagon. Novou hru najdeš na store octagonmma.com. Tak jo, čekají nás Vánoce, hned po nich se uvidíme v O2 aréně, kde zakončíme fantastickou sezónu plnou zážitků. A po novém roce, už v lednu, jedeme poprvé do Newcastlu. O něm si popovídáme zase příště. Tak, to byla nálož informací, doufám, že jsem na něco nezapomněl. Ježiš, no jasně. Na Octagon Timeu byla ohlášena největší událost příštího roku. A to chce krátký odpočet. O odvetě zápasu století se dlouho mluvilo a je to tady. Český terminátor Carlos Vémola a slovenský bijec Attila Vek se proti sobě v kleci postaví v sobotu 8. června 2024 v pražském Edenu. 4,5 roku od bitvy v O2 aréně, kterou druhý jmenovaný ukončil tvrdým KO už v prvním kole. Takže příští rok největší zápas pro nejvíce diváků v historii Octagonu. Toho musíte být. Tak jo, a teď už je to opravdu všechno, tak se mějte krásně, krásný Vánoce a uvidíme se
zase příště.